Ztratil se náš kamarád Filip Kroutil. Filip je 19letý kluk, který byl naposledy viděn 19. června, jak opouští areál Bohnic a poté jeho poloha byla spatřena na Letňanech, na nádraží Holešovice, u Trojského mostu a v centru Prahy. Filip je štíhlé postavy, měří okolo 180 až 185 cm a vypadá na 20 až 25 let. Myslím si, že je možné, že se může pohybovat po celé České republice, jelikož pod příspěvkem na Instagramu jsem viděla jednu holku psát, že viděla muže jemu podobného v Ostravě, jak je v tramvaji, chodí tam a zpátky, říká, že je z Prahy, že se sem potřebuje dostat, že je z Bohnic a vystoupil na zastávce Hulváky. Veškeré informace jsou dohledané na databázi Policie České republiky a byla bych ráda za každou pomoc, za každé sdílení tohle videa, ať se tohle video dostane co nejdál, co nejvíce lidem, jelikož už je to přes týden, co je Filip hledaný. Jeho rodina i blízcí už jsou vážně zoufalí a snad se Filip brzo najde. A děkuji za zhlédnutí tohle videa a dávejte na sebe pozor. Mějte se hezky.